Tak dneska si řekneme něco o výstelce do čmelína. Mám tady tři materiály. Tohle je čmeltran, to je 100% surová bavlna. Je to výčes jemných vláken. Pak je tady ovčí vlna a jutový filc. Tak nejdřív si řekneme něco o té bavlně od čmeltranu. Je to taková základní výstelka, která se nejčastěji používá ve čmelínech, Uh, vlastně důvod, proč prodáváme uh, tu, uh, tuhle vatu je, že neobsahuje žádný dlouhý vlákna, když ji rozeberete, tak neobsahuje žádný dlouhý vlákna, jsou to prostě jenom, jenom jo, tak, uh, je, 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 to velice jemný materiál, takže to je naprosto bezpečný materiál, uh, který, ve kterém čmeláci nemůžou uvíznout, nemůže se jim nic stát. Uh, příprava Týhle z té bavlny je tak, že ji prostě takhle rozcupujeme na takové jemné částečky. Velká výhoda surové bavlny je v tom, že ona výborně tepelně izoluje. Jenže má i nevýhody. Tou nevýhodou je, že když ji takhle nacupujete, tak ona má bohužel tendenci slehnout. Jo, takže v podstatě, i když s tím nic neděláte, nacupujete to třeba do dvou třetin čmelína, pak se tam podíváte za dva týdny, zjistíte, že je to třeba na, na, půlce výšky, může se to stát. A tahle ta vlastnost té bavlny jako nemá na chov čmeláků vliv, ale může mít vliv na usazování čmeláků, že když tam usazujete tu matku, tak se jí to nemusí líbit, takže když máte bavlněnou výstelku a Uh, usazujete tam matku a nedaří se to, tak se podívejte dovnitř, můžete to přesupovat no, aby to bylo trochu nadejchanější. Druhá, druhá ovčí vlna. Ovčí vlna je uh, výborná výstelka. Je to vlastně jedna z nejlepších výstelek, ale má jednu velkou nevýhodu a to je, že uh, za prvý nejdřív ji musíte vyprát bez použití nějakých chemických přípravků, takže mídlem s jelenem a Uh, aby se vlastně odstranil lanolin. A druhá věc je, že vlastně ta vlna obsahuje hodně dlouhá vlákna. A když ji tam dáte takhle nespracovanou, tak už se mi stalo, že uh, čmeláčí hnízdo v tom velice rychle skončilo, dělnice se zamotaly do té vlny. To znamená, že tu vlnu musíte takhle nůžkama střihat na jemné kousky. Ve chvíli, kdy tohle to uděláte, máte to vypraný, takhle nastřihaný na takové kousky, tak ta vlna má jednak výborně tepelně izoluje a jednak neslehává na rozdíl od té bavlny. Takže fakt, když to jednou připravíte, tak za rok to tam najdete stejný. <coughs> Takže to, jsme, to jsme u vlny. No a poslední to je jutový filc, ten jsem začal te testovat loňský rok. Výhoda je, že ten materiál je, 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 má vlastně takovou povahu, a on teda musí se rozstříhat takhle. Střihne se takový proužek tenkej, že tohle to samozřejmě v tom vám žádný nezahnízdí. A teprve tohle to takhle jemně rozcupujete na, na, ty vlákna. Jo, a e, výhoda tohle materiálu je, že Zase velice dobře drží tvar, neslehává. Nevýhoda je, že e, ta teplná izolace je trochu horší, ale e, jako by ta struktura toho filcu e, hodně připomíná jako různé zvířecí chlupy. Je to teda zůty, je to rostlinný materiál, ale připomíná zvířecí chlupy. A e, zdá se, že čmeláci, jako třeba čmelá klesní nebo Čmelák e, e, proměnlivý, takže v tom možná jako se snad nic usazuje. Co se týká toho usazování, tak e, třeba ve, ve vlně se mi povedlo usadit e, čmeláka hájovýho, který obvykle jako ve nechce, ale zdá se, že jakoby ta ta vlna ta je jako hodně lákala. No, takže výhoda filcu je, že neslehává, že ten tam, ta struktura je pro ty, matky láká, je lákavá, ale bohužel nevýhoda je, že hůř tepelně izoluje. Dá se to udělat ještě jinak a to já dělám tak, že vlastně ten čmelín vystelu všude dole bavlnou, jo, všude, všude nacupuju tu bavlnu na jemný kousky a doprostřed dám trochu takovou, jakoby klubko takhle do, do ruky, tak, takhle buď toto jutovýho filců nebo té vlny. To znamená, že vlastně ta matka se usadí vevnitř v tomhle tom, v tom materiálu, který ji láká trochu víc, ale to neznamená, že v bavlně nic neusadíte, jo. Bavlna se používá velice často. Já jsem ji používal roky a normálně jsem v tom čmeláku usazoval. Jen třeba ten čmelák Highway, ten mi v tom nějak nechtěl. No a... E, e, takže vlastně, vevnitř vytvoříte takový klubko z toho, Uh, jiného materiálu a všude okolo, pak to ještě zasypete tou bavlnou, tady ta matka si zaleze dovnitř, je krásně teplně izolovaná a je, je, to, je to pro ně takový lákavější. Uh, pochopitelně, že těch typů výstelek je ještě daleko víc, uh, například králičí chlupy, to je výborná výstelka, ta se nemusí jakoby nějak upravovat, ale pokud, má, no pokud máte někde králíka, tak prostě vzít králičí hnízdo se taky dá vložit do nich, tak je to pro ty šmeláky lákavý. U nás na e-shopu zatím se dá prodávat jenom ta bavlna. Je to z toho důvodu, že vlastně je to jediný z těch materiálů, který v základu, když se prodává, tak už je pro ty čmeláky připravený, nemusí se nějak stříhat. Na rozdíl od těch dvou, ta vlna je sice super, ale bojíme se to prodávat, protože někteří lidi si prostě nepřečtou návod, nerozstříhají to hrozí zamotání těch čmeláků. Takže to je fakt jakoby pro, pro lidi, co to, to se nedá jako prodávat úplně všem. No, musí, ty, musí, to být fakt jako dobrý lidi, kteří si to nastudují, ten chov, který si všechno přečtou. Není to takový, jako že to tam dáte a to může přinést jako nepříjemné následky. No a ta, ten filc, ten zatím teprve testu, oni jsem ho testoval první rok, mám, mám, s tím relativně dobrý výsledky, ale to otestuju a možná, že třeba příští rok se objeví na našem e-shopu taky. Tak děkuji za pozornost, a přeju hodně štěstí při přípravě hnízda šmeláků.